Vítám vás a upřímně děkuju, že jste tady, že jste si v tom všem schonu a každodennosti udělali čas. Protože to je ten první krok. Být otevřený, dát věcem šanci, zjistit, jestli právě tohle není to, co už nějakou dobu hledáte. Jestli to opravdu není ta cesta k tomu získat to, co si pro sebe přejete, protože věřte mi, že to může být. Tak vydržte se mnou až do konce a potom se sami rozhodnete. Bez tlaku, bez přesvědčování. Možná jste zvědaví, možná lehce skeptičtí, možná ve vás mluví nějaký hlas, který říká zase nějaká příležitost, zase něco, co nevyjde. A i to je v pořádku. Já vám dneska nebudu nic vnucovat, nebudu vás přesvědčovat, protože věřím, že ten, kdo to má slyšet, ten to uslyší, ten, kdo to má cítit, ten to prostě ucítí. A tak se vás zeptám takhle na začátku. Kolik příležitostí už vám přišlo takhle do života? Kolik jste jich pustili k sobě blíž? A kolik z nich vás zklamalo? Kolik vám toho vzali? Možná peníze? Mě určitě. Možná důvěru? Možná chuť zkoušet dál? Já sama to znám. V minulosti jsem přišla o hodně peněz, ale nikdy jsem nepřišla o chuť zkoušet to dál a jsem nesmírně vděčná, že jsem kývla na tuhle příležitost, o které vám dnes sdílím. Já dnes nechci slibovat zázraky, ani nemůžu, ale chci vám ukázat něco, co má reálné základy a přitom obrovský potenciál. Něco, co se mnou i vlastně s člověkem, který vás semka pozval, ladí na všech úrovních, energií, hodnotách, možnostech. A víte co? Možná to nebude pro všechny a i to je v pořádku, ale možná to bude právě pro vás. A dneska vás provedu revoluční příležitostí, která nemá vysoké vstupní náklady, funguje bez tlaku, nevyžaduje zkušenosti ani dokonalost. A když jí dáte prostor, může vám postupně vytvořit další nebo novou nohu příjmu, bezpečný základ pro budoucnost a pro někoho možná dokonce i cestu k té opravdové finanční svobodě. A pokud někdy během této přednášky ucítíte v sobě zvědavost, takový ten příjemný pocit, tohle je ono, nebo mohlo by to být ono, prostě si to dovolte, důvěřujte, že vám tato přednáška, tato příležitost přišla do života z nějakého důvodu. Možná právě dnes se něco ve vašem životě obrací novým směrem. Takže co je vlastně ta příležitost, o které dnes mluvíme? Life Good. Je to mladá, dynamicky rostoucí americká firma, která vznikla někdy na konci roku 2022 a už má přes 2 miliony členů po celém světě a každý den se přidávají tisíce dalších. Za firmou stojí Ben Glinsky, což je člověk, který má s network marketingem dlouhé zkušenosti a už dřív vybudoval úspěšné firmy v oboru, ale tentokrát se s týmem rozhodli udělat to úplně jinak. Ne jako honba za obrovskými vstupy a vysokými maržemi na produktech, ne jako složitý a neférový systém, kdy vydělává hlavně ten nahoře, ale něco, co dává smysl, co funguje a může z toho těžit opravdu každý. Prostě si řekli, hele, pojďme vytvořit firmu, která bude spravedlivá, která přinese lidem reálnou hodnotu a zároveň jim dá možnost vydělávat krásným způsobem. A právě díky téhle vizi se z Life Good stalo něco mnohem víc než jen e-shop z doplňky stravy. Je to komunita, je to nový způsob podnikání, je to projekt s potenciálem změnit životy od zdraví až po finanční svobodu. A proč to celé vzniklo? Protože viděli, jak se svět mění a jak moc lidé potřebují nový, jiný přístup. A cítili, že
Lidé už nechtějí jet podle starých pravidel, tlačit na výkon, prodávat za každou cenu a nutit se do něčeho, co jim nesedí, že chtějí autenticitu a lehkost a přirozenost. A viděli, co se děje kolem. Rostoucí inflace, ceny, stres, únava a tolik lidí, kteří balancují na hraně a přitom v hloubi duše touží po klidu, po smysluplnosti, chtějí žít a nejenom přežívat. A vnímali taky, že staré modely už nestačí a že nastal čas vytvořit něco, co bude odpovídat té nové době, v které dnes žijeme. Co bude lidské, férové, fungující a podnikání, které neničí vztahy, energii ani čas, ale naopak pomáhá je budovat. A tak spojili dvě věci, které dneska opravdu fungují a které představují obrovské miliardové trhy. Předplatné subscription a provozní partnerský program affiliate. Subscription economy, model měsíčního členství. Tady máme ukázané nejznámější klubová členství. Netflix 309 korun měsíčně, Spotify 169 korun, nebo dráž samozřejmě, YouTube Premium 209, Disney Plus 199 korun měsíčně, Rohlík Premium 199 korun měsíčně a mnoho jiných. A lidé si zvykli v dnešní době platit menší částky měsíčně za přístup ke slevám, službám, produktům, které jim dávají hodnotu. A ten druhý model, affiliate, což je doporučování toho, co máme rádi. Děláme to každý den všichni. Doporučujeme kamarádům, kavárny, produkty, filmy, kurzy, kosmetiku. Ale často za to nedostaneme vůbec nic, možná třeba dobrý pocit. A affiliate marketing je o tom, že když někomu doporučíte něco, co vám dává smysl a on si to díky vám taky pořídí, tak dostanete provizi. A Live Good tento model dovedl k dokonalosti. Propojuje oba tyto dva modely do jednoduchého, férového systému odměn, který dává šanci úplně každému. Žádné povinné nákupy, žádné drahé produkty, které si nemůže nikdo dovolit. Je to prostě jenom férový, jednoduchý systém odměňování za to, že doporučujeme. Tohle spojení subscription modelu a affiliate odměňování vytvořilo úplně nový koncept podnikání, který dává smysl i lidem, kteří by do běžného klasického MLM nikdy nešli. A ukážu vám to ještě na jednom příkladu. Netflix je u nás celkem oblíbený, mnoho lidí ho má, používá, každý den kouká na nějaký seriály, filmy. A teď si představte, kdyby úplně na začátku, když začínal, tak by přišel Netflix a řekl, hele, tady si plať svoje členství, koukej na naše filmy, na naše seriály a když je doporučíš svým kamarádům a oni se taky přidají a taky budou koukat, budeš dostávat z jejich členství malou odměnu za to, že jsi je doporučil. A to tak dlouho, dokud zůstanou členy. Jenže to Netflix neudělal a neudělala to ani žádná jiná společnost až doteď. A přesně toto Live Good nabízí, na tom je postavený celý. U Netflixu nejsou produktem ani ty filmy, ani ty seriály, ale je to členství, z kterého firma vydělává ohromné peníze, vždyť už má přes 300 milionů členů celosvětově. Ale nikomu Netflix z těch peněz, co vydělají, nic nedá. U Live Good je produktem taky členství, kdy členové za měsíční poplatek mohou, ale vlastně nemusí, stejně jako u Netflixu nemusíte koukat, kupovat nejlevnější nebo nejkvalitnější produkty za nejlevnější ceny na trhu. Pro sebe, pro svoji rodinu jsou to produkty z wellness a zdraví, ale v budoucnu budou i z mnoha dalších jiných oblastí, které bude firma přidávat postupně. A co je dokonalé na tom?
že LifeGood se dělí právě se svými členy, kteří se stanou i affiliate partnerem, o svůj zisk. Pojďme se teď podívat teda na to, co LifeGood nabízí a v té oblasti toho zdraví, energie, vitality, tady to je jenom malá ochutnávka. LifeGood přináší 100% přírodní, efektivní, kvalitní doplňky stravy, které pomáhají podpořit naši imunitu, trávení, kvalitní spánek, energii a vlastně celkovou regeneraci těla. A to jsou přesně vlastně věci, které dneska všichni potřebujeme a často víc, než si sami uvědomujeme. A pro členy klubu to je za velkoobchodní ceny. Třeba Supergreens dodávají tělu denní dávku zelených živin, detoxikují, podporují trávení, imunitu a cena je jenom v přepočtu 390 korun, kdy u konkurence klidně i 2100. Protein pomáhá nám budovat a regenerovat svaly a zasytí, podpoří naši energii a pro LifeGood členy v přepočtu jenom za 470 a na trhu najdeme i protein klidně za 1400. Kolagen zlepšuje nehty, vlasy, pleť, klouby a stojí v přepočtu asi 600. A u jiných firm klidně i 1700. U LifeGoodu máte jistotu, že ty produkty jsou certifikované, 100% přírodní a je to prostě největší kvalita za nejnižší cenu, co na trhu najdeme. A teď vás možná zajímá, jak je možné, že vůbec členové LifeGoodu získávají ty produkty za velkoobchodní cenu. Ono to je velmi jednoduchý, protože vy neplatíte za tu značku, neplatíte drahou reklamu, neplatíte ani za rozsáhlou síť prodejců, tak jak u MLM. A platíte pouze vlastně za ten produkt, za tu skutečnou hodnotu, kterou dostáváte. A teď to důležité. Nemusíte vlastně vůbec nic kupovat. Tahle příležitost není založená na tom, že si musíte něco objednávat každý měsíc, ale když chcete, když si to vaše tělo nebo rodina zamiluje, tak si prostě objednáte. Jednou za měsíc, jednou za rok. Je to férový přístup, který dává smysl pro vaše zdraví, šetří vaši peněženku a taky podporuje udržitelný, vědomý životní styl. A možná už teďkom cítíte, že ty produkty sami o sobě dávají smysl. A jestli k nim chcete mít přístup za ty bezkonkurenční ceny, co jsme si ukazovali, tak se stačí stát členem a platit si měsíční členství necelých $10, přibližně 220 korun. Ale to není všechno, jak jsme se bavili dřív. A LifeGood je totiž revoluční tím, jak kombinuje právě ty kvalitní produkty s tím spravedlivým a jednoduchým podnikatelským modelem, kdy jednoduše se stanete i affiliate partnerem a jednorázově zaplatíte navíc ještě $40, což je v přepočtu asi 870 korun. A pokud toto uděláte, tak se vám otevírá možnost sdílet právě tuto příležitost dál a zároveň si díky tomu budovat pravidelný dlouhodobý příjem. A teď je to kouzlo. Nemusíte prodávat, nemusíte nikoho přemlouvat a taky nemusíte mít žádné předchozí zkušenosti. Prostě stačí, že jenom otevřete dveře, nasdílíte tuhle možnost dál a třeba stejně tak přirozeně, jako když doporučujete oblíbenou kavárnu, film a podobně. A upřímně, vlastně ani to nemusíte to sdílet dál, abyste vydělávali. Všechno je totiž navržené tak, aby to bylo tak jednoduché a přístupné a férové. Tento model se opírá o 2 pilíře. O to, že jsou skvělé produkty, které lidé opravdu chtějí a vlastně rádi koupí, protože jim to dává smysl. Jak kvalitou, tak tou cenou. Protože takovou kvalitu neseženou za lepší cenu. A taky tím systémem doporučení, protože když se někdo díky vám připojí, firma vám právě za to platí tu provizi. A co je super, že nejen z lidí, které přivedete osobně, ale i z těch, kteří se pod vás dostanou od někoho jiného.
Jde o takzvaný spillover systém, který zajišťuje, že i když sami třeba nikoho nepozvete, tak se pod vámi mohou objevit lidé z celého světa, protože tento systém roste neuvěřitelnou rychlostí. A může to znít jako sen, ale je to realita. A nejlepší na tom je, že může opravdu začít každý, protože za necelých 1100, což je první měsíc investice, získáte přístup k těm kvalitním produktům, které si nemusíte kupovat, možnost budovat pasivní příjem, získáte úžasný česko-anglický tým, podporu, návody, systém pro vás vytvořený a hlavně příležitost, která vám může kompletně změnit život. Takže ozvěte se osobě, která vás semka pozvala, řekněte si o link k zapojení. A možná máte strach, že to nebude fungovat, že je to podvod. I to je v pořádku. Ale možná cítíte v těle touhu, nadšení, chuť se zapojit. I když třeba hlava ještě tomu nemůže uvěřit, že to je tak dobrý. A pokud vám tam hlodá nějaký červík, a co když to bude fungovat? Co když je Life Good přesně ta příležitost, co mi do života přinese víc lehkosti a uvolnění a zdraví a třeba i těch peněz? Zapojte se, zjistěte víc, pochopíte celý ten systém do hloubky a pak můžete rozhodnout, zda chcete dál zůstat součástí, anebo to pro vás prostě není. Vždyť je to jenom 1100, první měsíc. A to si může dovolit skoro každý. A ten potenciál, co to může přinést, tady ta spolupráce s tou firmou. Já jsem nikdy neviděla biznis, který by měl tak nízké startovací náklady. Už jenom když chcete mít svůj web a všechno kolem něho, včetně e-mailingu a tak platíte mnohonásobně víc každý měsíc. A za několik let budou o Life Good vědět miliony lidí, stejně jako o Netflixu. Pamatujete 300 milionů uživatelů celosvětově. A je na vás pouze rozhodnutí, zda chcete být součástí už teď a být někde nahoře a získat velice zajímavé příjmy, anebo se zapojíte až v budoucnu, protože mi věřte, že to přijde. A Life Good nám dává možnost vytvořit si další nohu příjmu bez toho, abychom opouštěli to, co dosud děláme vlastně. Mít příjem z něčeho, co přináší velkou hodnotu, ať už zdraví, kvalitu, šanci, komunitu. A taky budovat příjem, který roste postupně, bez tlaku, bez stresu a hlavně bez ustavičné naší práce, protože spolu tvoříme komunitu, kde se lidi podporují a nekonkurují si. Nepotřebujete být podnikatel, nepotřebujete být expert, nepotřebujete znát všechno, stačí jenom být nadšený a říct ano. Takže znova opakuju, ozvěte se člověku, který vás semka pozval a my se budeme těšit u nás v týmu. A pokud vás ještě zajímají potenciální peníze, které můžete s Life Good reálně vydělat, pojďme se teď podívat na kompenzační plán společnosti v rychlosti. A upřímně ale v jeho sílu a hloubku většina členů pochopili to stejně až po několika týdnech od zapojení. Je 7 cest, jak vyděláváme z Life Good peníze a my si spolu přiblížíme jenom ty 3 nejdůležitější. Máme tu týdenní provizi za rychlý start. Pamatujete, každý nový affiliate partner zaplatí na začátku necelých $50, což je těch 1100, aby se mohl zapojit do projektu. A vy z toho získáváte 50%. Za každého člověka, který se díky vám zapojí, tedy dostanete $25, něco přes 500. Zapojí se 1, 2 a máte třeba 1000 bokem, ale taky to může být mnohem víc, protože jako součást našeho týmu dostáváte přístup k úžasným tréninkům od úspěšných podnikatelů a podnikatelek, které mohou ten váš růst z Life Good zrychlit.
Pak jsou taky měsíční provize z Matrixu. Představte si to jako takovou klubovou strukturu, kde každý nový člen zapadne do Matrixu. A každý člověk má pod sebou jenom 2 lidi a ti mají za sebe pod sebou každý 2 lidi a 2 lidi a takhle vlastně to postupně pokračuje až do 15 úrovní. A každý, kdo je členem a platí měsíčně těch necelých $10, tak má v systému své místo. A každý nový člověk, který se přidá po vás, může automaticky zapadnout někam pod vás. Bez ohledu na to, jestli ho přivedete vy osobně, anebo ho přivede někdo nad vámi, takzvaný ten spillover, co jsme si říkali. A z těchto lidí pak vždycky dostáváte pravidelnou měsíční provizi a jak jich pod vámi přibývá, tak roste i tahle provize, tady ten pasivní příjem. A to vlastně i v případě, že osobně nikoho nepozvete, pokud někoho pozvete, tak samozřejmě to roste rychleji. A ty provize se vyplácí každý měsíc podle toho, kolik aktivních členů se ve vašem Matrixu nachází. Takže je to dlouhodobý, stabilní model, který s časem přirozeně narůstá a buduje váš další příjem. A ještě bych možná tady zmínila, že jako člen LifeGood máte vždy určité označení neboli rank, hodnost. A začínáte jako bez hodnosti a podle toho, jak se zapojujete a rozvíjíte svou síť, můžete postupně dosahovat vyšších a vyšších úrovní jako bronze, silver, gold, platinum a diamond. A každý rank sebou nese vyšší provize, nějaké bonusy a výhody. A je to odměna vlastně za vaši aktivitu a přínos v rámci celé té komunity. A díky přehlednému systému přesně víte, co je potřeba pro další krok a všechno roste postupně, bez tlaku. Já vám tady nebudu všechno dopodrobna vysvětlovat, ale z tabulky je to celkem zřejmé. A pokud se zapojíte a za celou dobu vůbec nikoho nedoporučíte, váš potenciální příjem po naplnění vašeho Matrixu je něco přes $2000. A budete tedy dostávat přes 44 000 korun měsíčně na pořád. A upřímně, s tím, s jakou rychlostí se ta firma rozrůstá, věřím, že to může trvat 3-5 let, než se ten váš Matrix naplní, ale i kdyby to mělo trvat 10 let. A pokud chcete jít tou cestou, registrovat se a platit každý měsíc těch necelých $10, možná používat produkty a čekat, až se ten Matrix naplní, tak je to v pořádku. Jenže možná, až uvidíte tu sílu té další cesty, jak s firmou vyděláváme, pochopíte sílu doporučování, protože tam začíná ta pravá magie. Ale pojďme si ještě ukázat ty další maximální příjmy, to je měsíční provize z Matrixu, když se dostanete na vyšší rank, ať už bronze, anebo jiné. Ty další částky, co v tabulce vidíte, jsou potenciální výdělky, když začnete s LifeGood doporučovat. A získáváte do svého týmu další lidi. Já jsem vám to přepočítala na koruny, kdy u bronzu to vlastně stačí registrovat 2 lidi, tak tam se můžete potom dostat až na příjem 85 000 měsíčně. U silver to je taky 85 000. Potom gold a platinum, tam to vychází, když se vám naplní celý ten Matrix na 175 000 měsíčně a potom u diamond to je přes 350 000 měsíčně, jenom za to, že se vám naplní všechny ty okýnka, ty místečka. A toto jsou možné provize z našeho Matrixu, když registrujeme další lidi. Pokud se rozhodnete budovat svůj tým a aktivně tvořit svoje podnikání z LifeGood, pak vás určitě nadchne systém Matching Bonus, což je odměna za to, že pomáháte ostatním růst. A Matching Bonus je jeden z nejštědřejších způsobů, jakým nás LifeGood odměňuje. A právě
on tvoří ty největší příjmy v dlouhodobém horizontu. Je to do více úrovní podle ranku, ale to nejdůležitější, co potřebujete vědět, je, že když někdo z lidí, které jste vy osobně přivedli do LifeGoodu, dostane měsíční provizi z Matrixu, tak vy dostáváte 50% jejich výdělku jako bonus navíc. Takže, když lidé, které vy jste přivedla, vydělají dohromady třeba 40 000, vy dostanete 20 000. Když vydělají 100 000, vy dostanete 50 000. Když vydělají 2 miliony, vy dostanete 1 milion. Prostě je to každý měsíc 50% jejich příjmů, co dostanete. To je matching bonus. A čím déle jste součástí firmy a čím aktivnější jste, tím víc vlastně vaše příjmy rostou. Ale pro mě a pro mnoho dalších lidí tady to není jenom o penězích, je to o svobodě, mít víc času pro sebe, pro svoje blízké, o pocitu, že děláme něco smysluplného, co pomáhá dalším, o možnosti růst a učit se novým věcem. Navíc tu máme úžasnou komunitu lidí, kteří si navzájem pomáhají, podporují se a sdílejí svoje zkušenosti, svoje trápení. A každý týden jsou pro nás připravované další a další tréninky, které nás posouvají dál, nejen v podnikání, ale i osobně. A je to o tom mít kontrolu nad svým životem, žít podle vlastních pravidel a budovat něco, co má hodnotu, opravdovou hodnotu. A teď už víte téměř všechno. LifeGood není jenom o doplňcích stravy, ten hlavní produkt je to členství, ale hlavně je to příležitost pro zdraví, pro finanční svobodu, pro komunitu, nebo být součástí komunity, která se navzájem podporuje a fandí si. A ono je úplně jedno, jestli jste maminka na mateřské, táta, který chce trávit víc času se svými dětmi, zaměstnanec, který hledá vedlejší příjem, nebo člověk, který je na cestě za větší lehkostí v životě. Tohle může být i váš způsob, vaše cesta. Bez stresu, bez nátlaku, s možností začít malými kručky a vlastně růst ve svým tempu. Takže klidně můžete začít jenom jako člen používat produkty a nebo se přidáte jako affiliate, partner a otevřete si dveře k té větší hojnosti. Protože co když to fakt bude fungovat? Co když právě tohle je ten impuls, který jste v životě potřebovali? Řekněte si o registrační link osobě, která vás sem pozvala. A my se už na vás nesmírně těšíme uvnitř naší komunity. Protože v LifeGood platí jedno. Rosteme spolu, když rostete vy, roste i celý tým a když rostou ti nad vámi, rostete vy. A já moc děkuju, že jste vydrželi až do konce.